Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na krátký update mého portfolia na peer-to-peer půjčkách u tedy Zonky, kde tedy celkem mám tedy dostupné prostředky, tedy nebo stav účtu je 24 133, vyděláno přes 17 stovek, výkonnost 5,6%, peněžence mám tedy 166 korun. Očekávané zpátky v dalších 30 dnech, tedy za měsíc, je 670 korun. Mám 154 půjček, jsem to trošičku zvýšil, jedna se mi splatila, bylo jich 155 ještě nedávno. Měl jsem, si pamatuju od posledního updateu, 151 nebo 152. Problematické mám tedy 5, jedna je zesplatněná, druhá bude taky zesplatněná, takže se bude vymáhat soudně. Potom tu máme jednu delší 16 až 30 dní, 17 dní, která byla předtím v COVID odkladu, takže asi bude mít problémy, ale zatím se tedy dařilo jí splácet, takže uvidíme, jestli ty peníze pošle. Bohužel s klientem jsme se nepodařilo tedy spojit, jak můžeme vidět, jak tedy Zonky tuto půjčku tedy zachraňuje. Potom tu mám další dvě, obě dvě 12. Zde tedy klient přislíbil úhradu 15.3., což bude vlastně příští týden, takže uvidíme, zda ji tedy pošle. A zde tedy opět se s klientem tedy nepodařilo spojit. To je tedy 12 dní, takže tyto jsou asi ty, co by se snad mohli poslat, protože ještě nejsou tak tedy dlouho tedy po splatnosti, takže doufám, že se zaplatí. Tyto dvě jsou už podle mě jasné, ty jsou zesplatněné, tady se možná ještě stále něco komunikuje. 8.3. s klientem jsme se pokoušeli spojit, bohužel bez úspěchu, byla zaslána výzva před zesplatněním, to je tedy 1.2. a tady ještě tedy 8.3. mu tedy volali, 140 dní už je to, které tedy, do kterých kategorií mám tedy zainvestováno, takže vidíme, že problematické je 9,49 a 13,49, takže skoro ty nejhorší vlastně ratingy, jak mi lidé splácejí, vidíme, že tedy v lednu to bylo opravdu nad rámec, opravdu hodně moc, potom tedy i v tom únoru to bylo hodně, uvidíme, co bude tedy v březnu. Tady vidíme, že tedy očekávané platby mi klesají, jelikož tady jsem nakoupil na sekundárním trhu více tedy půjček nebo participací a některé byly třeba jenom na 3 měsíce, některé na 5 měsíců, takže proto to tady tedy postupně ta křivka vlastně klesá, ale určitě by neměla klesnout pod hodnotu 666, jelikož stále tedy postupně přidávám, když mám tedy dostupné prostředky nové, tedy participace, ale teď to tedy klesne, bude klesat pár měsíců, to by musel na sekundárním trhu najít zase něco nového, aby to začalo nějak trošičku více růst a vykompenzovat ty, které se mi rychle splatí. Očekávané platby tedy 587 korun ještě za měsíc, tedy březen. Můžeme se tedy podívat, jestli je něco na tržišti, na sekundárním trhu. Už tady něco i bývá na tom tržišti. I 5 tedy tu není. Mně se podařilo nedávno zainvestovat do 10 a možná do 8 nebo do 6, potom do 5% úroku, ale jsou tady i nějaké, tedy můžete vidět, už jsou tady i nějaké půjčky, už si lidé začínají zase půjčovat a trošku to Zonky tedy upravilo to, vlastně tu rezervaci těch půjček, to, kolik můžete do půjčky zainvestovat a tak dále, aby tam jich bylo tedy na tržišti dostupných více. Takže to je z updateu na Zonky všechno. Ještě bych vám chtěl ukázat zajímavou stránku. Tato stránka se jmenuje Tipranks. Kdo ji ještě nezná, tak rozhodně doporučuji se na ní podívat. Jsou tady zajímavé věci, články, můžete se podívat na analýzy od analytiků, na tedy
cílové ceny společnosti, nebo se můžete podívat na známé investory, můžete se podívat tady kalendář, tedy earnings, kdy budou mít výsledky společnosti, kdy bude třeba IPO nové, dividendový kalendář, kdy tedy bude mít společnost pay date, ex-dividend date a tak dále, takže kdybych si chtěl vyhledat třeba Raye Dalia, tak tady ho jednoduše vyhledám a můžeme se podívat v rychlosti, co jsou tady za informace, takže jak se mu dařilo od roku 2013, jaký má rating, který kolik spravuje za poslední 3 roky, jaký má tedy výnos, do jakých tedy sektorů je zainvestovan a tady, jak se mu vlastně daří v porovnání s průměrnými hedžovými fondy, to je ta oranžová křivka, on je tedy modrá křivka a jak se mu daří v porovnání proti tedy indexu S&P 500. Dále samozřejmě můžete tady třeba Amazon nebo Apple můžeme kliknout, můžete si i sami napsat jakoukoliv společnost a tady můžete vidět analýzu například, něco podobného, jak vidíte na eToro, můžete si porovnat, zda je ta analýza vlastně stejná, nebo zda je tady třeba vyšší nebo nižší cílová cena, tady píšou tedy buy, ale ne úplně strong buy, je to i držet, i prodat, poslední tedy jsou tady zpřed měsíce na 170, 170, 167, 160 dolarů, nejnižší tu mají 80, jsou tu i články, můžete se podívat například na články o dividendových společnostech, kde jsou třeba dvě silné společnosti s vysokým s vysokou dividendou, o kterých si můžete přečíst a podívat se. Jsou tady i penny stocks, někoho můžou zajímat právě společnosti, které opravdu jsou velmi levné, stojí třeba jenom 1 dolar nebo do dolaru nebo do 10 dolarů, které mohou mít třeba zajímavou možnost se zhodnotit v krátkém čase, třeba za rok nebo v několika měsících, pokud se vám bude tento sektor nebo jejich tedy business nebo služba líbit. Můžete si tady samozřejmě zaregistrovat a vytvořit si svoje vlastní portfolio. Jsou tu samozřejmě i trhy, můžete se podívat, jak se vlastně daří Nasdaqu, S&P 500, Dow Jones, tady máte i zlato, kurz, Bitcoin a tak dále. Jsou tu i některé společnosti, Nikola, NIO a tak dále. V rychlosti si můžete tady podívat, jak se jim vlastně dařilo. Takže to je z dnešního videa z updateu na Zonky všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak děkuji vám za like, tím tento kanál podpoříte, uvidí ho více lidí, ten algoritmus YouTube ho bude více nabízet, za to vám moc děkuji. Pokud máte nějaký dotaz, tak ho rozhodně napište dole do komentáře, můžete klidně napsat, do jakých tří aktiv investujete vy, rozhodně by mě to zajímalo, klidně napište dole do komentáře, že máte 10% v cashi, 25% v nemovitostech, 30% máte akcí, něco v dluhopisech, něco v komoditách, něco třeba v peer-to-peer půjčkách. Věřím, že by to zajímalo i další investory, aby si tedy dokázali třeba rozhodnout ti noví, do čeho tedy nejvíce lidí investuje, co je teďka nejpopulárnější, takže rozhodně napište, budu se na to moc těšit. Pokud jste tady noví, tak nezapomeňte dát odběr, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.